Děkuju. Šichy. Ještě. Najdem. Děkuju. Šichy. Ano, ještě. Výborně, to je hodný pes, no vidíš to. To je hodný. Hodná rozhárka, no. Tak, hodný. Hodný Jackie, Jackie ne, Jackie. Jackie. Ještě. Ještě. Tak, to je ono. To je ono. Čekaj. Tak, to je ono. To je ono. Tak. Tak. Výborně. To je hodný.